I naším hostem je zpěvačka Ilona Čáková. Ahoj. Ahoj, hezký dobrý den. Ilono, jsi žena, já to ctím z galantnosti, takže bych se neměla ptát na věk. Na druhou stranu, ty jsi prostě tygřice. V nejlepším slova smyslu punkerka, ty se nebudeš asi stydět říct, kolik tě je, víš? Tak není se za co stydět. Já myslím, že když si člověk nepřipouští to číslo a necítí se adekvátně tomu číslu, tak může hrdě vlastně i pronést to, ano, že mi je 50 letos, že jsem teda ročník 70 a já si vlastně ani jako nemůžu moc dovolit na to číslo hledět, protože mám malý děti, takže já musím být pořád svěží, nikdy ne bez věže. Pořád musím být fresh a v kondici, protože přece jenom děti ty vládnou takovou tou mega energií. Takže aby jim člověk stačil, tak prostě musí fungovat. A omlazují děti, vy? Je to tak? No, omlazují, ale taky samozřejmě někdy, jak já říkám, ty džavuly i berou, jo, pochopitelně. Ale to je taková přirozená dualita, já myslím, že to je v pořádku. Jak máš teď staré Dominika Daniela, víš, máš? Ano, říkám dobře, a Daniel má 11 a Dominik 8. Oni jsou zářijoví, takže vlastně teď jsme slavili. A je ta klučičí energie asi výrazně jiná? Jsou divočejší. Samozřejmě nevím, jak je to s holčičkami, protože ty můj manžel dělat neumí. Jo. Takže samozřejmě jsou to samečci a jedou přesně podle těch pudů a instinktů. Hezky si vydobývají tu svoji pozici, utvrzují se vlastně v té síle, v tom charakteru, v síle té osobnosti. A když je už moc těch bytek, tak si vždycky říkám, zaplať pán Bůh, že mám ten hlasový fond. A to potom se třesou u nás i okenní tabule. Jako jo, a stane se to někdy? Ilona někdy stává se to, ale to víš, že jo, to víš, že se to stává. Poměrně často, no. Ale to je v pořádku. Já si říkám, zaplať pán Bůh, že ty kluci jsou zdraví, proto mají vlastně ty výdeje, ty energie, takže furt lepší, než kdyby seděli někde v koutě. A na kolik se cítíš ty, teda kdyby si to číslo měla nějaký vybrat? Podívej, jaké by si chtěla, nebo na jaké se cítíš? Dobře, tak jaké by jsem chtěla? Tak mně se líbila ta třicítka, ten věk kolem třicítky. A na jaký věk se cítím, tak rozhodně ne na 50. Někdy méně, někdy více, pochopitelně, podle toho, kolik má člověk výdaje a psychického útlumu, nebo naopak psychického nebo mentálního takového rozkvětu. Takže řekla bych si o pár let. Já jsem se tě schválně zeptala větou, to nebyl přeřek, kolik je tě, protože tím se dostáváme také k CDčku, které velmi kouzelně naznačuje, kolik je tě, jemně půl. To se snadilila ke svým kolatinám. Tak jsem si říkala, že už by bylo na snadě po těch 12 letech vydat album původních věcí a protože jsem vlastně za tu dlouhou dobu si naskládala různé náměty, motivy, melodie, jak se říká, do takového toho pomyslného šuplíku, tak jsem si říkala, kdy jindy, než vlastně ke svým kulatinám. Takže jsem začala vlastně na tomto albu pracovat už minulý rok a jsem ráda, že jsem to teda stihla i v těchto krušných dobách. A myslím si, že ten obsah je docela adekvátní, poplatný. Myslela jsem si, že je nadčasový, co se týče aranží a hlavně teda textů, ale on je aktuální. Takže se velmi ztotožňuji s několika texty na tom albu, protože v podstatě, když se do nich člověk zaposlouchá, tak jakoby je může napasovat vlastně na to všechno dění, které se odehrává. Takhle, jestli je nadčasové CDčko jemně půl Ilony Čákové, to budeme moci říct, až bude slavit stovku a budeme tady o tom povídat. No. Ale dostaneme se k tomu krásnému CDčku, ale teď pro změnu nebudeme dávat hned Čákovou, dáme Stinga. Povídáme si se zpěvačkou Ilonou Čákovou, která slaví krásné 50. narozeniny a vydala si k tomu album Jemně půl. A když byste to viděli napsané, tak je to napsáno ne je mě půl, ale je mě jako jedno slovo a půl, ta půlka, ta 50. ta tam lítá pořád jako nekompromisně. Ale mně se tak, Ilono, líbí ta jemnost. Jak jsi tam dala tu jemnost? Co ta jemnost ve tvém životě?
jemnost. Je tam jemnost, není to jenom, že je tebe půl, ale... Ano, ten název jsem vymyslela takhle zvláštně, prostě dvousmyslně. Takže jemně, jak jsi to popsala, tak ano, jemný. A tak jsem prostě nějak měla pocit, že ten obsah musí se snoubit vlastně i s tím, i s tou formou. Mm-hmm. Jak s tím názvem, tak vlastně i s tím bukletem, s těmi fotkami, aby to všechno vlastně bylo jakože kompaktní. A vlastně, když jsem přemýšlela nad tím obsahem, nad těmi písničkami, tak jsem se tak trošku nechala, nebo trošku hodně nechala nést na té vlně nostalgie. Jo. Si říkám, to Páďo, přece jenom už bych mohla něco začít jako bilancovat, přece jenom už zpívám přes 30 let. Mm. Začala jsem od 16 vlastně ve skupině Laura i Tygři. Tak jsem si řekla, že vlastně mám i tak trošku nárok jako zbilancovat teda ten svůj dosavadní život a tu svoji profesní kariéru. No a tak jsem se prostě tak nějak rozpomínala na ty svoje začátky, kdy jsem hrála prostě na kytaru a skládala jsem si písničky a vlastně milovala jsem folk. Když jsem začala s Laurou, tak jsem se vlastně jakoby pustila trošku víc do takových těch tvrdších vod. Pak, když se to takhle dá říct. Taky jsem se rozpomněla prostě na svoji pubertu, kdy jsem začala chodit na diskotéky. Jak jsme všechny chtěli být královnami prostě večera, že jo, a tance. A... Takže jsem v podstatě volila i takový zvuk těch písniček, aby opravdu ty, třeba ty diskotékové věci zněly jako retro, jako v těch 80. letech. Takže mám tam v podstatě takové dvě oldschoolové disco i věci, protože v podstatě jsem začínala tím folkem, tak jsou tam i takové baladické věci, melodické, které jsou umocněné jako úžasnými slovy. Třeba právě Patricie Fuchsové nebo textaře Tomáše Teichnera. No a protože samozřejmě i v tou dobou jsem si tak trošku přivonila ke swingu a k bluesu a k jazzu, tak je tam i taková jedna krásná píseň. A takže jsem se snažila vlastně tu konstelaci tak jemně, rozumíš, jako sestavit, aby si tam vlastně jakoby každý našel něco a aby ho vlastně ta písnička tak trošku jako hodila do té nostalgie. Ale vlastně se... projdeme tím, víš, jestli to dobře chápu, jako projdeme trošku s tebou, jako těch 50 nebo těch 30 zpívajících let. Přesně, není to jeden žánr hudební, není v podstatě to, trošku půjdeme. Není to, ne, není to jeden žánr, jak jsem řekla, v těch poloh, v těch písních, v těch aranžmá je několik, ale v podstatě mají vlastně jakoby jednotný zvuk. Ten celek je v podstatě jako ujednocený těmi aranžmi vlastně a tím zvukem. A je to ano taková vlastně, ano, je to taková procházka 14 písněmi, které vlastně jakoby mapují ten můj vlastně život emocionální, vzpomínkový, nostalgický. Hned první píseň je má píseň, jak se dívám tady na buklet toho CDčka. Ta je z tvého pera nebo nějakého textaře? Co to je za píseň? Tak tuto píseň otextoval právě Tomáš Teichner a v podstatě původ té mé písničky pochází z toho šuplíku, jak jsem o tom hovořila před chvílí. Ano. No a já jsem vlastně vůbec ke spolupráci na tomto albu přizvala úžasného muzikanta Igora Očepovského, který v podstatě se mnou toto CDčko vyprodukoval, nahrál. Zhostil se úžasných aranží. Takže mimo jiné Igor má taky velký prostě umělecký podíl na tomto albu. A má píseň z hodou okolností je single, první single na tomto albu, kdy vypovídá... Strašně nerada mluvím, o čem ta píseň je. Tak to neříkej, tak my si ji pustíme. Já si vždycky říkám, že píseň se má poslouchat a ne o ní klábosit. No tak pojďme o ní neklábosit a pojďme ji poslouchat. Tak děkuju. Tady je Ilona Čáková. A teď jsem se tady s Ilonou musela vyjasnit vlastně tedy, na čem se to podílí na tom CDčku. Tedy já nějak jsem si představovala, že píšeš texty a ty jsi mě správně poopravila, že to je hlavně hudba. A s tím se nesetkávám často, Ilono, většinou buď obojí, anebo textaření těch hudebníků. Takže ty spíš si ta hudebnice v tomhle směru.
Já spíš cítím melodii. Mm-hmm. Já vždycky říkám, že jsem jako melodik, i když třeba na OSA, mm-hmm. organizace ochrany svaz autorský, tak jsem vedená i jako textařka, jo, což je teda vtipný, protože já se za textařku nepovažuji. Nicméně, něco jsi musela napsat, když tam jsi vedená. Právě jsem toho už trošku jako napsala, nebo jsem se spolupodílela na nějakých textech, ale hlavně jsem teda jakože melodik. Ale měla jsem samozřejmě po dlouhé době zase potřebu jaksi nějaký ty slova zhmotnit. Takže jsem si teda s dovolením dovolila jednu písničku otextovat. Neb jsem měla opravdu takový jakože takovou emocionální potřebu. Je to písnička s názvem Píseň na druhý břeh. Já se říkám, že ji uhodnu. Hmm. Co tě k tomu vedlo, Jelena? Chceš to říct? Jo, můžu. I když pořád je to jako aktuální, protože smutek jako samozřejmě jako silná emoce přechází jako jedna z posledních, že? Takže vlastně loňský rok jako pro naši rodinu byl opravdu strašně smutný, protože vlastně odešlo několik bytostí zásadních prostě z našeho života. A tak mě vlastně tato píseň ne, že mě namotivovala nebo inspirovala. V podstatě ty emoce mě inspirovaly a motivovaly k tomu, aby jsem teda jak si tu písničku opatřila i textem. Já jsem na jednu stranu ráda a na druhou stranu už nechci být nikdy vlastně jakoby inspirovaná takovými emocionálními prožitky a stavy. Ale většinu teda těch písniček jsem opatřila vlastně melodiemi a i to je prostě jistá jakože výpověď. Inspirují tě, nebo vás o inspiraci byť smutnou událostí, smutnými událostmi. Myslíš, že jsou inspirativnější, zůstaňme v těch uvozovkách, víc než rovněž na druhém břehu, ale šťastné události na té druhé straně? Tak jako určitě, samozřejmě. Bylo to mocnější, než třeba ze štěstí něco napsat? Co se týče této jedné písně, to jinak nešlo. Já jsem se opravdu musela z toho vypsat slovy. Ty slova jsou vlastně moje slzy, jo. Ale jinak v zásadě většina těch písní na tom albu jsou moje vlastně jako výpovědi. Šťastné výpovědi. Z nostalgie prostě na ty časy a na ty časy minulé, na které právě ráda vzpomínám. Díky té nostalgii, když to zní tak jako smutně. Nostalgie má takový opravdu takový zvláštní zabarvení, že? Ale není to slovo jako takový, pejorativní. Ale ano. Přesně tak, ano. Ale nostalgie může být právě i šťastná, může být veselá. Ano. Ty vzpomínky vlastně inspirované tou nostalgií můžou být právě, jako, právě i fajn a většina těch písní naštěstí jsou fajn. Sice na vlně nostalgie, ale jsou fajn. Tak ona asi i ta, o které jsi mluvila, bude fajn. Já ji neznám, ještě jsem ji neslyšela, CDčko mám teď v ruce, ale prostě má jenom jiný impuls než ty předchozí. A pomohlo ti to? Myslíš, že jako je ti líp po té písni? Ubylo, jako zůstalo něco v tom textu a už se to nevrátilo do srdce? To v srdci zůstane navždy. Ale jak říkám, já jsem se vlastně vyplakala v těch slovech. A jsem na jednu stranu ráda, že jsem zhmotnila tu emoci. Jo. A ona totiž vlastně, ta píseň může jako pomoci vlastně i jiným, kteří mají podobné prostě smutné zkušenosti. Takže je v podstatě taková empatická ta písnička. Pro člověka, který se v tom najde, tak já doufám, že to poselství, které je v ní daný, pohladí tu duši toho bolavého člověka. A od toho jsem zpěvačka a prostřednictvím vlastně písní já se tímhle způsobem vyjadřuji. A pak, když to zanechá stopu v posluchači, tu správnou stopu. Jelena Čáková, zpěvačka, náš dnešní host, slaví letos, ne úplně dnes, 1. října, narozená ve znamení Vah, oslavila krásné 50. narozeniny a dnes, jak jsem říkala v úvodu, je den stromů. Ty mají jako narozeniny, obrazně řečeno dneska. Jestli pak ty víš, jaký jsi strom? No tak já vím, že dle mého znamení můj strom je tis. No a teď ti řeknu, co jsem vygooglila já, jo. Ano, no, tak, to mě zajímá. Tak tam tis není, tady vidíš, jak...
jsou různé informace. Ano. Já mám, že váhy jsou ořešák. Aha. A to statný strom, který v krajině rozhodně nepřehlédnete. No, ty jsi nepřehlédnutelná. Okatá černovlasá nepřehlédnutelná. Jak pro koho? Tebe někdy někdo přehlédl, Ilono? Zcela určitě, samozřejmě. Kdybych to radila, že ne, tak bych byla namyšlená. To se ke mně nehodí. Dobře, ale já si myslím, že tě nepřehlédneme. Ano, slyšíme tvůj hlas, víme, kdo to je. Podobný je i člověk zrozený v tomto znamení. Je zvláštní a upoutá vaši pozornost. Posluchači si můžou říkat, zda ano, či ne. Má osobitý půvab a šarm, rozhodně. Je sebevědomý a zvyklý spolehat se sám na sebe. To mi řekni ty. Jsi sebevědomá, spoleháš sama na sebe? Absolutně nemám žádný sebevědomí a nikdy se nespoléhám na sebe. Vždycky se spoléhám na okolí a na všechny ostatní, jenom ne na sebe. A má smysl pro humor. To tam není, to říkám já. A teď to je zajímavé, hele, píšu. Ořešák. Mm-hmm. Bavíme se mm-hmm. o ořešáku, ne o Iloně Čákové. Mm-hmm. Jenom se ptám. Ano, ano. K ostatním je nedůvěřivý. Jak to máš s důvěrou vůči lidem? Mm-hmm. Máš to jako ořešák? Myslím, že to mám trošku naopak. Protože můj manžel vždycky říká, že jsem strašně důvěřivá, že jsem až hodná. A nechce použít asi jiný příměr teda. A já mu vždycky na to odpovím, víš, to bude asi tím, že do poslední chvíle věřím v dobro v každém člověku, jo? Nebo v to světýlko. Jo? Takže samozřejmě mnohdy se mi v životě stalo, že jsem narazila a byť jsem teda důvěřovala, tak jsem potom zažila jakési zklamání. A světýlko nikde? A světýlko nikde, ale já to pořád zkouším a pořád prostě to aspoň to pídí to zrníčko toho dobra v každém vždycky vidím a věřím, že ho najdu. Tak to by pak tady sedělo, vidíš, ořešák léčí mysl a pomáhá nám rozpoznat a využít náš potenciál. To zní moc hezky. Já si myslím, že se to si asi vygoogluju a budu si to každý večer říkat jako afirmaci. Mm-hmm. No a já si zase najdu potom ten tis, jestli jsem někde něco nepřehledla. V každém případě přeju všechno nejlepší stromům i naší Iloně. Já mám jeden takový společný bod a to je Cheb, víš to? Ty jsi se v Chebu narodila a já tam byla ve svém prvním angažmá. Já vím. Ty to... Já to jsem to někde četla, to je krásný. Jak ty vzpomínáš na Cheb? Tak já v podstatě, ano, je to moje rodná Hrouda. Mně, když bylo 5 let, tak jsme se s rodiči odstěhovali. Tak si to moc nepamatuješ. No, ale já jsem tam strávila samozřejmě dětství. Každé prázdniny s mými vlastně příbuznými sestřenicemi a bratrancema. Takže já strašně ráda vzpomínám na Cheb, strašně ráda tam jezdím, když mám tu možnost. Jenomže tím, jak jsem teď v Brně, je to docela dál, kluci jsou školou povinní. Nicméně mám strašně ráda Cheb. Ve své podstatě historický Cheb je krásný město, že? Náměstí Jiřího z Poděbrad, prostě ten špalíček pověstný. Teď ty střechy s těmi vikýři. Jo. Tak samozřejmě o prázdninách jsme byli s klukama se podívat za babi a za dědou, ne? A tak jsme šli samozřejmě na náměstí, podívat se zase klasicky na ten špalíček. Furt je to krásný, neměný, ale pokaží tam člověk jde s tím, že zase oblaží to oko z té architektury a já říkám, kluci, víte, co jsou ty okna na té střeše? Tak jsem jim dala takovou jakože jenom lehkou výuku o tom, proč ty střechy mají tolik vikýřů. Protože to byly vlastně jako domy obchodníků. A oni vlastně ve středověku, když prodávali to jejich zboží, tak aby je nikdo neukradl, nebo neokradl, nevykradl, tak oni vždycky tou kladkou to zboží vlastně... přetransportovali dolů vlastně na to náměstí, kde ho prodávali. Aha. A zase na večer ho vlastně vyvezli těma kladkama nahoru vlastně pod ty krovy do těch střech, aby nebyly okradení. Proto tolik vikýřů. A to se opravdu nevěděla. To musela přijít Ilona Čáková do studia dvojky, aby mi to řekla děkuju a budeme pokračovat po písničce. Kromě Chebu, máme ještě jedno takové, nebo nás propojila jedna taková akce, pro jednou určitě tebe stále, ten hasič roku, na to nezapomenu, jak jsme, já moderovala, ty jsi vystupovala, my s Markem moderovali,
Ale ty to děláš pravidelně, víte, taková jako tvoje srdcová záležitost. Pořád to děláš, nebo to už není na tvém repertoáru? Je. Vlastně letos, já doufám, že to všechno dobře dopadne a proběhne další vlastně večer, gala večer, kdy se budou zase udílet vlastně ceny. Je to anketa dobrovolní hasiči roku a já jsem vlastně 7. rokem jsem patronkou. Stejně s Ondrou Vetchým a Petrem Rychlým. Takže v podstatě v rámci této ankety se ráda vlastně jakoby účastním něčeho, co má jakoby nějakou nadstavbu, co má osvětu a co má hloubku a takový opravdu jako lidský rozměr. No, tak uvidíme prostě, jestli se nám to hezky podaří i letos ocenit všechny ty dobrovolní hasiče, ty jednotky a sbory za ty úžasné počiny a hrdinské činy. Já o tom mluvím, protože je vlastně důležité, že těch věcí přece je na světě, na které bychom neměli zapomínat. Víš, že vlastně je to zase krásný, že i tenhle směr neopomenout. Že to nám taky někdy přijde samozřejmě hoří, voláme hasiče, tečka, ale co to vlastně znamená? Není to jenom o tom, že hasiči hasí, no, samozřejmě já vím, požáry. Já říkám, tak to je ta představa a právě najednou to někdo tak odkryje. Ty činnosti nebo ty jejich zásahy mají opravdu obrovský rozptyl, že? Od záchrany lidských životů při autonehodách a tak dále. A musím teda kvitovat a do éteru vzdát hold a poděkovat vlastně prezidentu této ankety Jiřímu Bezděkovi, vlastně s Václavem Špérou, kteří vlastně jsou strůjci této myšlenky a aktéři vlastně této ankety. A protože vlastně 10. ročník, bez nich by to nebylo ono. A bez nich by vlastně jako lidi nedostali ty informace, nebyli by tak osvětováni. Takže jsem ráda, že jsem toho součástí a jsem ráda, že mi vlastně dali, jak se říká dneska, ten mandát k tomu, aby jsem mohla být tou patronkou. Ty jsi musela v životě něco pořádně hasit. Já pořád něco hasím. Já tě nevím. Já jsem taková pseudohasička, pořád je co hasit, ale tak o tom je ten život víceméně pestrý a jsem ráda, že je pestrý. A když jsi byla malá, tak jestli rodiče museli hasit hodně, jaká jsi byla holka? Když už tě máme v tom bilancování tak jo, dneska. Tak myslím si, že jsem nebyla úplně taková ta klasická holčina, princezna v růžových šatečkách z sulíčky, to rozhodně ne. Spíš jsem byla vždycky takový ten akční dítě, akční holka, která se většinou kamarádila s klukama v partě a chtěla jsem se s nimi vždycky popasovat a myslím si, že jsem byla poměrně dost živá a akční a tak když se podívám potom na ty své syny, tak si říkám ano, to je můj otisk. No a když už jsme u toho ohně, kdy jsi naposled pro něco hodně zahořela nebo pro co právě teď hoří tvoje srdce? CDčko máš, tak kam hoří dopředu? Já pořád hořím touhou, aby nám to všechno dobře dopadlo. Aby nás bylo co nejmíň nemocných, aby ty následky prostě toho koronaviru prostě byly co nejmenší. Aby lidi byli opravdu zodpovědní, aby jsme se vrátili aspoň trošku do dob, kdy jsme byli jako v klidu a žili v jistých jistotách. Aby jsme měli každý tu satisfakci z toho života, z profese. A já doufám, že to všichni ustojíme. Já si to opravdu vroucně přeji. A tak, jak si to vroucně přeji, tak po té touze hořím stále. Já bych chtěla zůstat v té přítomnosti. Rozpovídali jsme téma citlivé, samozřejmě velkou přítomnost, kterou každý prožívá individuálně po svém, celá společnost i jednotlivci. Kam ty se chceš, Ilono, vyjádřit, protože samozřejmě jsi aktivní na sociálních sítích, vyjádřila si nějaký postoj a nastala nějaká reakce. Mě spíš zajímá, mrzí tě to, když ty se nějakým způsobem něco řekneš, jako svobodně, po svém, a teď třeba přijde i opravdu velká odezva. Už se tomu dokonce říká hejtování, to už má jako i název, nebo si to přeberou periodika. Co cítíš uvnitř ve svém srdci? Lhostejnost, zranění, mrzutost? Tak
Tak samozřejmě moje primární pohnutka je, že mám nějaký názor a postoj a pocit, že teda ještě svoboda slova existuje, i když teda už nám hrozí těžký cenzury. A tak si říkám jenom proto, že vlastně to jméno je víceméně nějak známé, tak si říkám, proč bych nemohla vyjádřit svůj názor na věc. A samozřejmě, že když teda jdu s tou kůží na trh, tak předpokládám, nebo i jsem čekala samozřejmě třeba na ten můj konkrétní status, který jsem teda dala minulý týden na svůj Facebook ohledně teda covidu, tak jsem samozřejmě očekávala, jak ty říkáš, ty hejty a protireakce, ale fakt jsem si nedovedla představit, že ty protireakce budou teda tak krutý. A kolik je zloby a agresivity. A já bych třeba diskutovala, jakože na té notě, jako pohody, pojďme si to teda vyříkat, já budu akceptovat váš názor, ale je to názor, který je absolutně neakceptovatelný pro nějaké lidi. Samozřejmě ještě do toho ta anonymita jim dodává ještě větší kuráže prostě a většího útoku a agresivity. Nicméně naštěstí teda těch reakcí pozitivních bylo mnohem, mnohem víc a já myslím, že člověk by neměl být limitovaný vlastně tím, že má to jméno a nemůže se teda tím pádem vyjádřit. Já myslím, že je dobrý diskutovat a otevřít vlastně obě dvě ty fronty a nebýt pořád masírovaný třeba jenom jednostranně médií, jak se ty věci mají, tak je dobrý prostě si udělat nějaký svůj jako širší rozhled a mít povědomí prostě i z té druhé strany, jak ty věci můžou být samozřejmě. Co je teda jako blbý, že to takhle řeknu, že v podstatě dneska už vlastně je popíraná pravda a všechno se tváří, že pravda není pravdou a že všechno jsou to jenom prostě spekulace. A v těch spekulacích samozřejmě ta pravda se ztrácí. Jo. A já myslím, že jsou lidi, jsou jedinci a není jich málo, kteří prostě umí číst mezi řádky. Takže jestli já jsem vyjádřila svůj postoj a názor, tak pro ty lidi, kteří umí číst mezi řádky, ti, kteří to neumí, tak já je nepřesvědčuju, nejsem demagog. Ty si prostě nechají svůj názor a trošku mě mrzí, že až přes příliš agresivní a zlý. Ildo, já ti nesmírně děkuji za tvoji návštěvu, za tvá slova a přeju ti jenom hodně zdraví a hezké nálady, ale i když máme CDčko, je mě půl a těšíme se na něj, ať ti není půl, ať jsi celá. Děkuji za návštěvu. Taresko, děkuji moc, děkuji za strašně fajn povídání a vážení posluchači, držte se, buďte zdraví, bašťujte vitamíny, snažte se chodit do přírody a posilujte imunitu a neklesejte na mysli. Mějte se krásně. Ilona Čáková. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.